Setkávání špičkových osobností z různých oborů se studenty a veřejností. Právě to má ve svém programovém záměru akce Vsetínského Masarykova gymnázia, která navazuje na tradici literárního jara ve Vsetíně a představuje se pod názvem Inspirujme Fest. Jak ten název prozrazuje, rádi bychom rozšířili obsah festivalu, to znamená, neorientovali se jenom na literáty, ale taky na další zajímavé osobnosti, třeba ze světa vědy, kultury obecně. Rádi bychom pozvali cestovatele, rádi bychom pozvali zajímavé sportovce, novináře a tak dále. Na letošním premiérovém ročníku festivalu se už představil Jakub Chrobák ze Slezské univerzity s přednáškou o textech Bohumila Hrabala. Dalším z přednášejících byl doktor Tomáš Husa. Další setkání bylo věnováno poezii a slam poetry. Na pódium nebo prostě na vystupovací plochu vyběhne parta lidí, kteří vystupují postupně a vystupují s svým vlastním autorským textem, to je jedno pravidlo slamu anebo s improvizací. A druhý pravidlo potom je, že nesmí se používat žádný kostýmy a rekvizity. V aule Masarykova gymnázia se představili slameři Jura Juráň, slamerka Kary a nebo úřadující mistr České republiky ve slam poetry Malda a samozřejmě Anatol Svahilec. Výkony hodnotila na místě vybraná porota. To je něco, co s tím žánrem nějakým způsobem souvisí a myslím si, že každý člověk, který to dělá, se musí nějakým způsobem smířit s tím, že náhoda a štěstěna u těch soutěží je velmi důležitá a podstatná. Festival Inspirujme Fest vznikl na Masarykově gymnáziu. Program sleduje podle ředitele školy i širší kontext. Naší ambicí je nejenom navázat na to, co tady již bylo, ale posunout to dále, tak aby nejenom to bylo obohacení pro školu, ale aby zároveň třeba přidanou hodnotou bylo i to, že ta škola zase něčím obohatí to město a místo, ve kterém působí a funguje, protože si myslím, že i to je úkolem školy. Letošní ročník čeká ještě zajímavé setkání s profesorem Jiřím Trávníčkem z Masarykovy univerzity v Brně, který se věnuje výzkumu čtenářství. No a z Ostravy z Janáčkovy konzervatoře a taky z Ostravské univerzity za námi přijede doktor Daniel Skála, který je takový propagátor cimbálu. Se svými studenty představí mimo jiné i to, jak na cimbál interpretovat hudební žánry jako třeba jazz nebo novou hudbu.